Víte, na které silnici v Ústeckém kraji je lepší opravdu sundat nohu z plynu? Kde zpomalit nebo kterým místům se raději zcela vyhnout? Radí řidičům již pátým rokem Allianz Automapa. Podle té je třeba zbystřit smysly cestou z Libčasy do Třebenic. V top 10 nových nejnebezpečnějších míst za rok 2014 se sice žádný úsek z Ústeckého kraje neumístil, přesto Allianz Automapa odhalila lokalitu, kde by místní řidiči měli napnout všechny smysly. Její zatáčka na silnici 1/15 mezi obcemi Libčeves a Želkovice. Loni se zde stalo 14 nehod, při kterých se lehce zranilo 9 cestujících. Jde o nejrizikovější nově objevenou lokalitu v kraji.